Dobrý den, v tomhle kratičkém videu bych vás zase ráda trošičku inspirovala k něčemu tvořivému. Konkrétně k tomu, abyste si už opravdu pořídili sketchbook. Už jste to ode mě slyšeli mockrát. Spousta z lidí, kteří ke mně chodí na kurzy, skicáky nepoužívá a myslím, že to je obrovská škoda, protože kreslit a malovat do skicáku je strašně osvobozující v tom, že neděláte hotový obraz, to znamená, nemáte v hlavě, to musí se mi to povést. Prostě když se mi to nepovede, OK, otočím stránku a zkusím to znova. Nebo dělám něco dalšího. Když nechci, tak ten skicák nikomu nemusím ukazovat. Je to jenom pro mě. A je to skvělá cesta, jak se rozvíjet, protože skicák vám umožní experimentovat. Proto jsem si říkala, že by možná bylo zajímavé ukázat vám tenhle ten skicák, který celý vzniknul v letošním létě. A mám tam celou řadu věcí, kterýma jsem tak trošičku vykročila ze své komfortní zóny. Sice jako jsem u spousty z nich usoudila, že to není moje cesta, ale je zajímavý to vyzkoušet a třeba si z toho něco maličko odníst i pak dál do další tvorby. Takže pojďme prolistovat tenhle ten skicák, já se vám pokusím u některých těch obrázků okomentovat nějaký zajímavý momenty, co se třeba ve mně děly. Tenhle ten skicák ve skutečnosti vzniknul jako letní iniciativa naší pražské sekce Urban Sketchers. A vlastně cílem bylo, aby jsme každý týden namalovali minimálně jeden obrázek, což samozřejmě mně se povedlo, protože jsem ho zaplnila celý. Jo. Jak jsem mluvila před chvílí o tom, že skicovat do skicáku není svazující, tak samozřejmě tím, že to byla takováhle jako v uvozovkách oficiální akce a pak bylo plánováno, že bude nějaká jako předváděčka těch výsledků, tak to trošičku svazující bylo. Takže začala jsem něčím úplně jako klasickým a jednoduchým prostě perem, protože jsem si říkala, že chci tenhle skicák začít něčím, co se mi povede. Byla jsem v Kaorle, takže jsem začala nějakýma takovejhlema pérovkama. Lodě miluju. Pak jsme vlastně měli. A tak to už vám neoddálím, zkusím takhle na chvíli. U tohohle obrázku jsem si uvědomila, jak ohromně mě baví úplná klasika, prostě pérovka dodělaná volným akvarelem. Tak, tohle byl, aha, takhle to vidíte, ale takhle bohužel ne. To je velký experiment, akrylový flek a na tom akrylovejma fixama vlastně dodělaný na místě to, co jsem tam viděla. Chtěla jsem, aby to byla hodně dynamická kompozice, což si myslím, že se povedlo, protože ta rozhledna se nádherně tyčí nad tím kolotočem. A vidíte sami, že dělala jsem to podruhý, byla jsem tam dvakrát, jo. Tohle to se mi kompozičně vůbec nelíbilo, proto jsem to pojala mnohem dynamičtějc na tomhletom červenošedivém. Jo? Tadyhleto zase pro mě klasika, ale tadyhle už jsem začala vykračovat výrazně z komfortní zóny tou technikou. Akrylový podklad, pero a akrylový fixy a velmi jednoduše pojatý. Akrylový podklad a přesto pero a jedna fixa. Tohle to bylo úplně vykročení někam mimo. To byla kombinace všeho možného od nějakých, to byly nějaké jakoby voskovky, to pak hrozně lepilo, tak jsem to celý zastříkala fixativem, přesto jsem dávala nějaký akryly. No, vznikalo to jako divoce, ale celkem se mi ten obrázek líbí, protože má krásný světlo. Což bylo to, proč já jsem si tam sedla na tom náměstí. To, že tam byl nádherný kontrast tmy a světla.
To byl ostatně můj kontrast světel a stínu, byl ostatně můj velký cíl, který jsem si vytyčila pro letošek. Myslím, že vůbec není špatný si v té malbě či kresbě dát takovýhle jako všeobecný cíle, kam chcete prostě mířit. Mně se to aspoň ohromně osvědčuje. Tak, nějaký drobnosti a tadyhle už, jak jsem tam říkala, že se mi začalo líbit pero s akvarelem, tak už tady bude spousta pérovek s akvarelem. Tak, další vykročení z komfortní zóny, úplně obrovský, zejména tohleto, úplně mimozní úlet. Jo, ale prostě bylo zajímavý si to zkusit. Tak, pérovka. Tak, a tadyhle mám opět dvě vykročení velký. Koupila jsem si hromadu fixek. Jo, a čas od času je vezmu a snažím se nějakým způsobem to zakomponovat prostě do těch svých obrázků. Přijde mi to celkem vlastně zajímavý, ta kombinace toho, že někde to vybarvím a někde nechám jenom ty siluety nebo ty kontury. S tím určitě ještě budu pracovat. Jo? Tak. Obrovská, to se mi fakt líbilo, to mě obrovsky nastartovalo k těm dobarveným pérovkám. Jo? Krásný kontrast světel a stínů, to je přesně to, co jsem si vytyčila jako svůj cíl. Jo? A zrovna akvarel je na to teda skvělej, samozřejmě, protože akvarel je postavený na kontrastu světel a stínů. Jo? Třeba tohle, to je prostě světelně úplně nádherný. Tak, obyčejný pérovky nějaký rychlý. Jo, zase s akvarelem, ale hodně volně. Tohle je s fixkou pérovka. Tady jsou zase fixy, další pokus o vykročení někam jinam. Tak, dobarvený akvarely, ty mě fakt hodně teda teď, dobarvený pérovky, ty mě fakt hodně baví. Jo, a někdy se to nepovede, ale v tom skicáku to vůbec nevadí, no tak jsem to přeplácala, no tak je to celý tmavý. Jiný se povede. Tak, samotná pérovka, tohle je zase experiment s fixkama. Tohle je experiment s koláží. Jo, ta rozhledna tam není dokreslená, ale vlastně dolepená, protože jsem chtěla velký kontrast týhletý kresby, té pérovky vůči něčemu vzadu. Vlastně jsem měla pocit, že když tu rozhlednu tam nakreslím, takže najednou to bude strašně splývat. Tak, zase pérovka, světla stíny, hra. Jo, tady experiment, pérovka, ale udělaná ingoustem, který se rozmejvá. Tak, to je třeba experiment, co se dá malovat. Tohle mě začalo na konci léta hodně bavit. To vlastně není dokolorovaná pérovka, ale jsou tam nejdřív ty barevné fleky a pak teprve ta pérovka. Což je moc zajímavý, protože to má mnohem větší volnost a švih, protože samozřejmě ty barvy nemáte přesně. Jo? Když to pojmete hodně volně, nemáte to přesný. Je to obrovsky rychlý, obrovsky dynamický a úžasně šmrncovní, protože kdybyste to dobarvovali dodatečně, tak si vůbec nedovolíte udělat ty fleky mimo ty čáry. My máme tendenci dělat omalovánku. Takže tohle je něco, co jsem si z léta z tohohle skicáku odnesla jako velkou lásku. A k tomu bych vás ostatně chtěla pozvat i teďka příští víkend. Budeme mít na Dobežce kurz krása linky a akvarelu. Mrkněte ke mně na stránky. Tam budeme přesně vlastně tohle zkoušet s tím, že budeme pracovat speciálníma ponornýma perama, který si sami vyrobíme a který umějí dělat nádherně
variabilně tlustý linky. Od tenoučkých až po úplně tlustý, ještě tlustší než je tohle. Já jsem neměla to pero sebou, tohle bylo moje normální pero, kterým skicuju. Jo, tam u toho, co si vyrobíme, bude ten kontrast zas ještě větší, takže ty obrázky můžou být ještě o to efektnější. Jo, takže tohle je třeba moje velký aha z tohohle toho skicáku. Jo, znova ta stejná technika. Tady taky pak už v Praze. Jo, i vlastně tadyhle, jo. To je kombinace dvou barev ingoustů a zase nejdřív ze všeho byly ty fleky. Jo, a rozmejvaná pérovka. Jo, tady pak mám nějaký detaily, který vlastně jsem dělala protisměrně. Tak tady mám různý detaily lidí zejména. To je vzorníček nějakých barev, který jsem si koupila nový. Tak jo, takže to byl můj letní sketchbook. Doufám, že jsem vás inspirovala k tomu, abyste si ho konečně pořídili a začali tvořit. Do skicáku se dá tvořit fakt všim. Jo, mám i skicák, kde mám našepsovaný některé stránky a dělala jsem tam dokonce olejem. I to jde na papír, obyčejně úplně. Jo? Tak jo. Takže doufám, že jsem vás inspirovala. Pokud byste chtěli vyzkoumat kurzík krása linky a akvarelu, je tam ještě pár míst. Mrkněte ke mně na stránky www.malujemesusmievem.cz. Tak jo, mějte se krásně a tvořte.